Prosím vás, tak tady mám na poslední zprávy. Blesk, blesk. Král bulváru. Čaputová si získala Slováky, co ale přinese Česku a světu. Bulvár si dal na filozofii. Nebo čekají hrušky, nebo vejslušku. Já jsem byl úplně konsternovaný, jak jsou najednou státotvorní, jak myslí na celou planetu. Uživatele snad nezabije. Skončily zkoušky mužské antikoncepční pilulky. Všimněte si, prosím, že v době zvýšené citlivosti v oblasti Me Too se o mužích píše poměrně hrubě. Pokud jde o antikoncepci, snad ho to nezabije. A pokud ho to zabije, tak ta antikoncepce bude velmi účinná. No nevadí, my to vydržíme. Jdeme dál. Trable gota nekončí. Blesk, který se ptá Čaputové, co přinese k světu. Úpí bolestmi. Operace, která by pomohla, je ale riziková. Já mám Karla Gota rád. Byl jsem z toho rozrušený, než jsem si dneska přečet, že žádný zákrok ho nečeká. Protože ten kloub, co by mu rád přines, možná od Čaputový blesk. Má Karel Gott už 8 let, takže má funglovku a chodí dobře. Rolling Stones kvůli léčbě Mikea Jaggera, odkládají tu ne. Prosím vás, Mike Jagger je vrstevník Miloše Zemana. Jsou zhruba stejně starý. A my se tady posmíváme pořád našemu prezidentovi. Jagger je nemocnej, nemůže na zájezd. A Miloš Zeman jede. Jede na pouti jak Fredka, hele. Že konec těch keců. Tak. A to je pro dnešek všechno.